Dne 23. listopadu 1996 došlo ke vzniku požáru na tankovišti E a F v prostoru tanků a čerpací stanice. Vznik požáru byl oznámen jednotce hasičského záchranného sboru podniku Chemopetrol AS v 0 hodin 35 minut. V době příjezdu jednotky hořela celá čerpací stanice, dále uváděná jako stavba číslo 5725 a její okolí. Spojovací potrubí a armatury tanků benzínu číslo 15, 17 a 18 o předpokládaném maximálním objemu 11 000 metrů krychlových benzínu. Dále hořelo v prostoru vstupu do obslužné chodby vyústňující na ulici U a tank s benzínem číslo 14 o objemu 5 000 metrů krychlových. Průzkumem bylo zjištěno, že požár ohrožuje nádrže s tetraetylolovem o objemu 126 metrů krychlových a provoz míchání benzínu, včetně technologického zázemí. Z tanků číslo 14, 15, 17, 18, čerpací stanice a poškozených potrubních mostů vytékaly uhlovodíkové produkty, které se rozlévaly do uvedených prostorů a hořely. Na základě tohoto zjištění velitel zásahu rozhodl nasadit síly a prostředky na ochlazování tanků, které hořely, anebo byly požárem bezprostředně ohroženy. Oznámil situaci na okresní operační středisko a jeho prostřednictvím vyhlásil druhý stupeň požárního poplachu. Síly a prostředky byly nasazeny ze severní strany na ulici T s cílem lokalizace požáru a ochlazování tanků. Vzhledem k poměrně malé zásobě vody v požárních cisternách byla technika doplňována z nadzemní hydrantové sítě. Vydatnost hydrantové sítě se však projevila jako nedostatečná, což v průběhu zásahu komplikovalo vlastní zásah a omezovalo potřebnou dodávku vody k ochlazování okolních tanků, produktovodů a objektů. Rovněž bylo zjištěno, že nefunguje stabilní ochlazovací zařízení tanků, kromě tanku číslo 15. Situace ve střídání požární techniky na místě zásahu a doplňování pěnidla do zasahujících vozidel byla stížena úzkým profilem komunikace T a probíhající opravou vodovodního potrubí. No a už 3,5 hodiny hoří rafinerie v Litvínově. Stejnou dobu se snaží požár uhasit požární sbory snad z celého severočeského kraje. Zatím ale marně. V Litvínově hoří tuny už hotových pohonných hmot, které s největší pravděpodobností unikají z poškozeného potrubí. Oheň zatím nezasáhl žádný z obřích zásobníků a proto se také hasičské sbory celou noc soustředily především na jejich ochlazování. Až do této chvíle není známo, že by si rozsáhlý požár vyžádal jedinou oběť nebo způsobil zranění. Výroba v sousedním Chemopetrolu pokračuje normálně. Částečná omezení byla vyhlášena jen tam, kde jsou provozy závislé na surovinách přitékajících místy, kde je požár. Ranní směna nastoupila dnes ráno do práce v plném počtu a zásadní omezení se týkají pouze dopravy. Po příjezdu dalších sil a prostředků bylo rozhodnuto vyhlásit třetí stupeň požárního poplachu, později zvláštní stupeň požárního poplachu. Postupným příjezdem jednotek požární ochrany byla vytvořena dostatečná záloha sil a prostředků. Ta byla soustředěna na státní silnici 1/27 a požární stanici hasičského záchranného sboru podniku Chemopetrol akciová společnost. Další síly a prostředky byly povolávány do pohotovosti u jednotlivých hasičských záchranných sborů okresů a podniků, které byly informovány operačním střediskem hasičského záchranného sboru okresu Most a operačním a informačním střediskem Ministerstva vnitra Ředitelství hasičského záchranného sboru České republiky o možné potřebě výjezdu k zásahu. Jednotky, které byly zúčastněny při likvidaci požáru, byly rovněž informovány o nutnosti vytvoření záloh pro případné střídání svých zasahujících příslušníků, pracovníků a členů sboru dobrovolných hasičů.
Náčelníkem Týlu byla zahájena distribuce pěnidla ze skladu hasičského záchranného sboru podniku Chemopetrol akciová společnost na jednotlivé bojové úseky k provedení přípravy na frontální útok, který byl zahájen krátce po 10. hodině. Jeho cílem byla lokalizace požáru na všech bojových úsecích, což se úplně nepodařilo vzhledem ke stálému vytékání benzínu ze zásobníků číslo 14, 17 a 18. Průběžně bylo prováděno stále zapěňování hladiny vyteklých uhlovodíků. Na místo požáru se dostavil i Vrchní požární rada České republiky plukovník inženýr Banasinský a náměstek ministra vnitra České republiky inženýr Zeman. Po poradě štábu hašení bylo rozhodnuto provést výměnu ve funkci velitele zásahu. Nový velitel zásahu provedl další komplexní průzkum a rozhodl o účelnějším rozdělení sil a prostředků na jednotlivých bojových úsecích. Velitel zásahu požádal zástupce České rafinerské o zajištění intenzivnějšího odčerpávání směsi hasiva, vody a hořlavých látek ze záchytných jímek a volných ploch, kde se z této směsi vytvářely laguny. Operační a informační středisko ministerstva vnitra, ředitelství hasičského záchranného sboru České republiky, uvádělo do pohotovosti další jednotky a zásoby pěnidla na místo požáru. V průběhu dne se na místo požáru dostavila i okresní havarijní komise. Přes veškerá opatření směřující k likvidaci požáru došlo ve 14 hodin 43 minut k výbuchu benzínových par v prostoru obslužné chodby tankoviště F a k opětovnému hoření povrchu uniklých kapalin mezi tanky číslo 14 a 18. Požár se rozšířil na tank číslo 21, kde po výbuchu začaly hořet uhlovodíkové páry, unikající otevřenými průlezy. Na základě této nové skutečnosti rozhodl velitel zásahu o přeskupení sil a prostředků ze záloh tak, aby byla zajištěna likvidace požáru ve všech prostorách, které v uvedeném čase hořely. Prostřednictvím operačního a informačního střediska jsou povolávány další jednotky. Tímto operativním rozhodnutím bylo zamezeno rozšíření požáru na další stavby, tanky a potrubní rozvody. Situace u požáru vytvářela předpoklad dlouhodobého a intenzivního nasazení pěnových hasebních prostředků, což po vyhodnocení velením zásahu a krizovým štábem Chemopetrol akciové společnosti vedlo k rozhodnutí okamžitého doplňování zásob pěnidla. Byly zorganizovány dodávky pěnidel od některých hasičských záchranných sborů okresů a podniků a dále byly zajištěny dodávky pěnidla z Itálie, Německa a Slovenska. Pohotovostní zásoba pěnidla v místě zásahu nikdy neklesla díky těmto opatřením pod 80 tun. ...24. listopadu v 7 hodin 45 minut byl zahájen štábem velitele zásahu komplexní průzkum požářiště ke zjištění aktuálního stavu. Při průzkumu bylo rozhodnuto o obnovení pěnové vrstvy v prostoru celého požářiště.
Takže závěrem jsme se tam nedohodli teda, ale dali jsme si tam tyhle ty podmínky. Takže za A by to bylo trvalé udržování pěnového kotelce. Za druhý, jako jeden z hlavních, by tam byl útěk udržby strany u vzniku toho osmi benzenu. Tím by jsme měli vhodnoty a zredukovat cíly a prostředky. To bylo doplnění PHM a hasebních látek všech požárních jednotek na maximum. Za další by to bylo potom předání požářiště hasičskému záchrannému sboru Chemopetrolu, konkrétně by si to dal kapitán Čelka, s tím, že by s opatřeními, včetně zvážení další činnosti štáby našeho. Budeme potřeba taky vystřídat, protože my zpátkem jsme na nohou, pan Kuchovní Žižka je také na nohou. V určitých věcích vydání našeho nějakého stanoviska pro sdělovací prostředky. Byl tam ještě úkol pro Chemopetrol, tam by bylo jedinání ty kontaminované vody za tím plotem. Můžeme tu vnitřní komunikaci, to jako zásahovou jednotku, aby se nám dostalo, aby to zase vyvěděl. Asi všechno. Ano? Máte někdo něco? Jestli někdo byste chtěl něco dodat? No. My to projedeme, teď se dohodneme. V 10 hodin 15 minut došlo k nepředvídanému výbuchu benzínových par, pravděpodobně na severní straně technologického tunelu. Tímto výbuchem došlo k opětovnému rozšíření požáru na hladinu již uhašených, vyteklých a pěnou pokrytých uhlovodíků a k rozšíření požáru za betonové oplocení, kam přetékaly unikající látky. Požár se také rozšířil do prostoru tanků číslo 15, 17, 18 a mezi stavbu číslo 5725 na ulici T do prostoru nádrží s tetraetylolovem, části potrubního mostu, sousedící etylizační jednotky a sklad sudů s etylizačními produkty. V této fázi byl požár na ploše asi 25 000 metrů čtverečních. Požár byl zasahujícími jednotkami lokalizován za 18 minut. Při likvidačních pracech v okolí etylizační stanice došlo k podezření z intoxikace u některých zasahujících hasičů s plodinami hoření. Zasažení hasiči byli předáni k ošetření, případně hospitalizaci v okresní nemocnici v Mostě. V nemocnici bylo hospitalizováno 11 příslušníků, kterým byly odebrány vzorky krve a moči. Všechna zranění byla lékaři a okresním zdravotním radou kvalifikována jako lehká poškození zdraví. Prostřednictvím operačního střediska v Mostě a operačním a informačním střediskem byly povolávány některé další jednotky požární ochrany pro potřebu nasazení k zásahu nebo byly ponechány rozhodnutím velitele zásahu v záloze. We'll be right back.
24. listopadu v 15 hodin 37 minut byl proveden průzkum požářiště a identifikace míst se zvýšenou teplotou pomocí termokamery umístěné na vrtulníku policie České republiky. Všichni velitelé zasahujících jednotek byli upozorněni na nebezpečí, které hrozí při zásahu z hlediska intoxikace a že je nutné používání izolačních dýchacích přístrojů v případě vyslání zasahujících příslušníků do nebezpečných prostorů. Po zjištění výskytu plných sudů se zdraví škodlivými látkami velitel zásahu rozhodl provést jejich evakuaci, kterou pověřil vedení České rafinerské. Jednotka hasičského záchranného sboru města Prahy byla pověřena zajištěním likvidace hrozícího nebezpečí opětovného vznícení v obslužné chodbě. Průzkumem v chodbě bylo zjištěno, že dochází k únikům benzínu ze spojovacích potrubí tanků a uzavíracích armatur. V souvislosti s vysokou teplotou docházelo ke zvyšování koncentrace uhlovodíkových par v dolní mezi výbušnosti. Nejhorší je teda na tom konci úplně, tam je nejvíc, tam je 33. Tam je vlastně ve třetinách, tam je ta chudba širší. Podle toho tenhle ten systém měří spodní mez výbušnosti. Procenta spodní mez výbušnosti. Postupně bylo přerušeno plamenné hoření na volných plochách, ale stále bylo pokračováno v pokládání pěnového koberce na celé ploše požářiště. Stav na požářišti byl prakticky stabilizován. Probíhalo odčerpávání kontaminované vody a podle potřeby se zapěňovaly laguny a probíhala průběžná kontrola a údržba zásahové techniky. Rovněž bylo prováděno plnění tanků vodou a údržba ve spolupráci s hasiči pokračovala v omezování úniků zavíráním armatur. Dnes už nehoří ani jediný ohýnek. Poslední ohniska požáru objevil včera večer policejní vrtulník s termovizí. Poslední skryté plameny byly uhašeny už včera před 23. hodinou. Obranná akce proti ohni, která asi u nás nemá obdoby, ale stále pokračuje. Od začátku zásahu se u místa požáru vystřídali hasičské sbory ze 37 okresů České republiky. A včera unavené hasiče vystřídali posily z Ostravy a Brna, které byly na sever Čech dopraveny dokonce letecky. V souvislosti s požárem v Litvínově všech 14 hasičů, kteří byli zraněni nebo se nadýchali při zásahu kouře, bylo dnes propuštěno z mostecké nemocnice do domácího ošetřování. Žádný z nich nebude mít trvalé zdravotní následky. Jan Stuchlík, Česká televize, Litvín.
Požářiště bylo pod kontrolou všech nasazených jednotek. Provádělo se průběžné měření koncentrace uhlovodíkových par CO a teplot v obslužné chodbě tankoviště F. Pracovníkům údržby České rafinérské se za asistence hasičů postupně dařilo snižovat úniky hořlavých kapalin. Rozhodnutím velitele zásahu bylo v průběhu zásahu požářiště rozděleno na 4 bojové úseky. Ty byly později doplněny o 5. a 6. bojový úsek. První bojový úsek měl za úkol ochlazování a hašení benzínových tanků číslo 15 až 18, ochlazování produktovodů na ulici U a mezi uvedenými tanky a čerpací stanicí. Druhému bojovému úseku byl určen úkol ochrany staveb, dále ochlazování tanků číslo 26 až 29. Rovněž měl za úkol ochlazování produktovodů na potrubním mostě a vytvoření dálkové dopravy vody z vodárny bloku 48. Hasiči na třetím bojovém úseku chránili nádrže tetraetylolova, likvidovali požár, čerpací stanice a ochlazovali produktovody potrubního mostu na ulici U. Dalším úkolem bylo vytvoření dopravy vody z terminálu Čepro. Čtvrtý bojový úsek ochlazoval zásobníky benzínu číslo 11 až 14, hasil čerpací stanici a ochlazoval potrubní most před stavbou 57-25. Pátý bojový úsek měl za úkol ochlazování, hašení a měření koncentrací a teplot v technologickém tunelu. Zabezpečoval pokusy o zastavení úniku hořlavých kapalin z armatur tanků do technologického tunelu a odvětrával ho. Šestý bojový úsek, tomu byl přidělen úkol odčerpávání směsi hořlavých kapalin a vody z Lapolu a stavby 5614 do železničních cisteren a dále zapěňování laguny a Lapolu na tankovišti G. listopadu 1996 po provedeném komplexním průzkumu byla ve 13 hodin štábem velitele zásahu ohlášena likvidace požáru. Téhož dne v 19 hodin a 15 minut bylo zahájeno předávání požářiště vedení České rafinérské AS v souladu s paragrafem 88 zákona o požární ochraně. Požářiště bylo předáno generálnímu řediteli České rafinérské AS inženýru Ivanu Otisovi v 19 hodin a 26 minut. Během zásahu hasiči prokázali obrovské osobní nasazení a neokázalé hrdinství. Uspokojující znalost v používání techniky, technických prostředků a hasiv. Nasazení jednotek požární ochrany vycházelo z reálné a možné úrovně získaných informací o šíření požáru, vývoji celkové situace a jejich možností. Jednotky požární ochrany splnily svoje úkoly tak, jak to vyžadují právní předpisy na úseku požární ochrany a zásah lze hodnotit jako vysoce účinný.